po tobě ten... Pamatuješ si něco? Co to je? Toho jsem neviděl. Pojď do něj. Už skoro bude po něm. Au. Máš v zadku šíp. To- Zajímavá móda. Hej. Ale moc si nepamatuju teda cestu. Radši jdem, ale pojď. Počkej, pojď za mnou, možná jsem tady něco viděl. Hele, co to je? Vidím nějaký džum. Pustí, co to je? To není džum, podle mě. To je nějaký věc. Nezlomil se s kámo nohu. No, jde to. Co to je? Máš nějaký... Co to je? Máš zapalovač? Mám, kámo. Tak ty zapal. Jdi tam, kámo. No, jdi, já půjdu za tebou. No, nebyl to dobrý nápad z toho portálu. Hej, kámo, pojď se kouknout. Co to je? Já teda jdu. Hustý! Hele! Co je? Oh. Ten zapalovač už skoro nezapaluje. No, věci, truhla. Hele, nech mi něco. Ne, počkej, promiň. Vezmeme si to a rozdělíme si to. Rozdělíme si kuřata. Ne, to si kuřata. Počkej, chybí ti to něco. Fakt. Ne, nic. No tak, jdem teda. Počkej, hele, tady něco je. Tak, počkej, to se jdu kouknout. Radši si vem to. No bezva, nesnáším pavučiny. Počkej se, aha, to je jenom toto. Počkej, co to je? Počkej, ještě za to nemačkej, co kdyby to byla nějaká pás. Pojď se kouknout, tady nic není. Víš co, oba za to zachytáme. Teď! Tak počkej. Tady něco slyším. Já nic. Jsem trošku ohluch. Tady nikdo není, to je dobře. Vem si loďku, co se bude hodit. Hele, zombie, půjdeme asi na něj. Hej? Počkej na mě. Tak počkej, neuvidíme se tady. No, vzhledem k tomu, že jsme se ztratili, tak asi ono. Ale mám jenom 8. Hele, ahoj pavouku. Hele, to je hezký. To je hezká telka. Jo. No, tyjo, my jsme obkločení pavoukama. To nevadí. Každopádně. Hele, tak počkej, ale co teďka jako uděláme? Nemůžeme tady zůstat na věky. Přece ten dům? Ty jsi zničil skoro naštěstí? Ne, počkej. Počkej. Hustý! To se samo doplňuje to sklo, když koukstí. Počkej, zkusím to. Nic se neděje. Hele, koukej! Ty vogo, to je hustý, to musí být něco kouzelného. Tak. Počkej, nemáš nějaký uhlí? Já teda sebou nenosím, jako jo. Třeba hele, víš co? Šíp. Mám. Mám nápad. Mám nápad. Pojď, vyspíme se. Třeba ráno to bude lepší. Tady nemůžeš odpočívat. Aha, my nemůžeme odpočívat, my tady přece máme bez... Běž je prozabíjet. Já jsem zraněnej, ty šípy. Mě hodně zasáhly. Jdu po něm. On mě hryznul. Pořád. Ne, vlastně, tady ještě přece jsou ogrudy. Já nechci, aby to třeba... To boje. Ale to ty dostaneš to. Leste vy sviňata. Kámo, podle mě, počkej, snad už nikoho neuslyším. Hele, už spím, kámo. Vlastně... Sičák!
Nevadí, rychle se radši vrať, kámo, než tě to zabije. No, Ta HFR bež. Už je ráno. Moc jsem si nevyspal, jak jsem zraněný. No jo, ale už se ti to určitě zlepšilo. Ale pavouk, toho můžeme nechat, snad nám nic neudělá. Hej, nemáš prut? Že já nenosím teda, počkej, zapálíme creepera. Bouchni! Pomoc! Pomoc! Co? Rychle, nechci umřít. Nebo já jdu za tebou. Co se stalo? Kámo, co ti bylo? Já jsem slyšel, jak někdo spadnul, nebyl to ty? Jo, pamatuju si, že jsem něco snět a už jsem ležel. Aha, no. Nic jiného si nepamatuju. Hlavně, že ti je dobře. Hele, Já se jdu kouknout do té tajný tablu. nevím, četl jsem o ní a prej, že tady by se měly ukrývat mrtvoly, no ale moc. Hele, nechci se vrátit. Počkej, já hnedka se vrátím, já se jenom na něco kouknu, jestli třeba opravdu, jestli víš, co myslím. Jestli se tam nic nestalo. Pojď, radši se kouknout. Tak půjdem. A radši si vem něco. Jo, mám meč, že jo? No, ale já ho mám asi na půl zničet. Zombie! Tony, pojď kámo, pojď mě pomoct, akorát mě hryzne. A já jsem mrtvej. Ale... Dobrý kámo. Já dobrý, ještě, že jsem chodit na vojenskou školu. Jsem vycvičený, že to trošku přežiju. Když jsem umřel, tak jsem vycvičený, že se umím trošku olečit, takže mě nezabil mě úplně celýho. Kámo, tady máš, asi jsem od tebe na chvilku, víš co? No. To jsem ty věci od tebe. No, ale jsou krvavý, nevadí? Nevadí, kámo. Vůbec to nevadí. Hele, Já ti dám tady. ty potřebné věci, aby jsme přežili. Kámo, hele, víš co, radši půjdem, myslíš, že bychom našli cestu zpátky? Nevím, ale já bych se teďka chtěl pokusit najít nějakou vesnici nebo něco takového. Tak počkej. Za chvilku to taky budem hledat.